Nejznámější hity v českém znění s Michaelem na Kisu. Další díl poledního karaoke, já vás zdravím všechny kysáky, kteří toužíte se dozvědět třeba i po několika letech, o čem se vlastně v té vaší oblíbené písničce zpívá. Sedm dana od Karmy, sedm dní, tak tahle ta pecka je z roku 2001, já už nebudu zdržovat, užijte si to, v českém znění to zní opravdu zajímavě. Oni tam mají trošku takových více instrumentálek, ale pozor, jdeme na to. Tak jo lidi, co se tu bavíte, jen vítejte ve zvuku a vítejte v hudbě. Zvedněte svoje ruce do vzduchu, nocí se proletíme, poslouchejte můj hlas a skákejte. Budeme skákat všichni a teď skákejte doleva. Bylo toho víc než radost, strach, že přece jen přijde konec. Toužím po tobě, teď se ovládám. Věř mi, že nikdo nechce z města. Opakujeme všechno my dva, opakujme stejně jako včera. Obrazy vyprávěly a moji oči tě hledali. Sedm dní ty ve mně trváš, sedm dní bez konce se mi dáváš. Ne, neměj srdce kamenné, přijď vždycky, nemáme čas. Sedm dní jsem nebyla sama, sedm dní ať neskončí. Ne, neměj srdce kamenné, přijď vždy, nemáme čas. Skákejte všichni! Sedm dnů jsem na Kisu pařila, sedm dnů jsem tu volala na jukebox a tak dále. Hezký víkend! Polední karaoke na Kisu. V českém znění účinkovali Michal Kavalčík a další. Každý všední den od 10 do 2 na Rádiu Kiss.